V tomto videu se zaměříme na ty nejdůležitější informace, pikantní, delikátní, nezbytné informace, které by si měl rozhodně vědět, než se pustíš do uzdravení duševních psychických poruch. Tyto informace jsou předmětem mých studií, výzkumů a spolupráce na studiích a výzkumech s různými psychology, institucemi, doktory, psychoterapeuty, kde zkoumáme, jak moc mají vliv na celkové zdraví, na tu procentuální úspěšnost té léčby. Jsou to informace, které jste uzdíl v tomto i v následujících videích, protože tyto informace ti pomohou dostat se k tomu celostnímu přístupu, k těm informacím, k těm puclím, které ti postupně dají celou tu skládačku a pomohou ti k trvalému uzdravení a vůbec té celostnímu přístupu k tomu permanentnímu trvalému zdraví na úrovni těla, mysli a duše. Než se dostaneme ještě k samotnému videu, tak se nezapomeň přihlásit k odběru našeho YouTube kanálu Cesta relaxace, kliknout na tlačítko odběr a zvoneček, protože když vydáme nové video, tak ti přijde upozornění a budeme vydávat neustále novější, hodnotnější a kvalitnější obsah v oblasti duševního a psychického zdraví. Zaměříme se na všechny důležité aspekty, na všechny možné duševní psychické poruchy, strategie, informace, poznatky, uvědomění, nástroje, které ti pomohou uzdravit se na té celostním přístupu, to znamená úrovni těla, mysli a duše a získat zpět tu vlastní vnitřní harmonii sám se sebou, s ostatními, ze vším a uzdravit se na té celostní nejniternější bytosti a dosáhnout plného trvalého zdraví. Duševní zdraví velmi, ale velmi úzce souvisí a je provázané s životním stylem a zejména pak se stravou. Strava, kvalita surovin, to z čeho vaříme, jak se stravujeme, to co jíme, kdy jíme, jak často jíme, náš jídelníček je doslova velmi úzce a napřímo propojený a souvisí s naším duševním zdravím. Souvisí to s tím, jak se cítíme, souvisí to s tím, jak myslíme, souvisí to s tím, jak se rozhodujeme, jak konáme, co děláme a tak dále. Ovlivňuje to všechny naše funkce v těle, ovlivňuje to celé naše psyché, duši, mysl i tělo. A velmi často je právě strava a ten životní styl hodně podceňovaný v oblasti duševního zdraví. Pokud chceme řešit fyzické zdraví, tak většina lidí ví, že by měla změnit i životosprávu, jídelníček, měli by změnit i životní styl. Pokud ale člověk má deprese, úzkosti, fobie, ADHD, bipolárky a další problémy, poruchy osobnosti, tak už nebo depersonalizace, derealizace a další ADHD, tak častokrát už jakoby se snažíme to řešit na té úrovně té mysli. Pracovat s tou myslí, pracovat s tou všímavostí, pozorností, negativní myšlenky, emoce, traumata, ale už tolik jako úplně nejdeme do té hloubky a neřešíme tam tu stravu, neřešíme tam ten životní styl. A to je velmi důležité, protože kdykoliv se stravujeme nesprávně, to znamená, jíme toho až moc, jíme nekvalitní potraviny, jíme špatné věci, které našemu tělu nedělají dobře, tak naše tělo nám to vždycky dává zpět nějakým způsobem najevo. Pokud se stravujeme nezdravě, nesprávně, tak naše tělo nám to dává zpětnou vazbu. Musíme se naučit naslouchat svému tělu, které nám potom samozřejmě to dává zpětně najevo tím, že máme úbytek energie, bolí nás břuch, je nám špatně, je nám těžko, vnímáme nějaké křeče, bolesti a tak dále. Těch projevů může být spoustu. Samozřejmě je potom potřeba se naučit poslouchat svoje vlastní tělo. A to samozřejmě není ten jeden jediný problém, že člověk něco sní, myslí si, že mu chvilku špatně a on to za chvilku odezní. Mnohdy ani ty fyzické projevy tam úplně být nemusí, ale našemu tělu to nedělá prostě jednoduše dobře. A my si to ani neuvědomujeme, protože nejsme tak citliví a nejsme v té plné přítomnosti, aby jsme naučili být vlastně v nějakém tom propojení, v té harmonii, vzájemném propojení se svým vlastním tělem. Ono nejde jenom o to, že to zatěžuje nějakým způsobem náš trávicí systém, kde potom samozřejmě na to všechno doplácí další orgány, jako třeba hlavní detoxikační orgán játra, které jsou zatížené, přetížené. Tím, jak to jde v tom trávicím systému až do toho tlustého střeva, tak samozřejmě, pokud se dlouhodobě zdravujeme nesprávně, tak to překyseluje náš organismus. Způsobuje to špatným mikrobiem v našem tlustém střevě, což potom samozřejmě vede k propustnosti střeva, kdy se skrz to propustné střevo ty membrány mezi tu střevní stěnou dostávají do toho těla nebo do krevního oběhu mikroby, bakterie, viry a další bacily a bakterie, které tam potom samozřejmě být nemají. Imunita na to reaguje, ale pokud to střevní stěna je tak jako, nebo pokud to propustné střevo je jako fakt je hodně propustné a dlouhodobě, tak ta imunita nestačí všechno to ničit, všechno proti všemu vytvářet protilátky. A nakonec ty viry, bakterie, mikroby se dostávají dál do toho těla.
Například potom do nervového systému, kde ten nervový systém můžou zatěžovat. Můžou vlastně tam se vytvořit nějaké záněty, nějaké víry, může ten systém být přetížený, ten nervový systém. A to potom zase může vést k dalším problémům právě s tou psychikou, s těmi duševními problémy. Může se tady tyhle mikroby, bakterie, víry dostávat potom samozřejmě i do mozku. Můžou tam ničit neurony nebo nervové buňky. To potom zase samozřejmě v těch nejhorších případech vede k Parkinsonově chorobě. Může se to vlastně dostávat až do těch tkání, jako jsou třeba tam, kde ten nejpomalejší metabolismus, aby byly nejméně ty víry a bakterie vlastně napadne v tom těle a nejméně vystaveny tomu riziku, že to tělo, ta imunita se s tím poradí. Což zase samozřejmě nejpomalejší metabolismus je v našich kostech, kloubech, takže se to může usazovat tam. Pak častokrát potom vznikají i autoimunitní onemocnění, kdy naše imunita vytváří protilátky proti nějakému víru, zánětu, nějakému mikrobu, který se usídlí v nějaké té části. A takhle třeba vznikají RSky, roztroušená skleroza. Takhle vznikají revmatoidní artritida, neboli revma, kde zase to napadá ta imunita, nebo ničí ten kloub konkrétní, ty části těla. U RSky, roztroušené sklerozy, je třeba nervový systém. A tak dále. Může to být Chronova choroba, kde zase napadá trávicí trakt. A tak dále. Může těch problémů být samozřejmě více. Způsobuje to různé intolerance, alergie, problémy s kůží a další autoimunitní onemocnění, problémy s psychikou a tak dále. A další nemoci. Je potřeba si uvědomit, že ta strava je velmi důležitá a já právě v tomto videu chci začít úplně od toho konce, aby si to pochopil a dostaneme se zpět zase na začátek. Půjdeme teď, jsme to řekli, jak to jde chronologicky a teďka půjdeme trošku postupně. Pokud člověk zažívá nějaké duševní, psychické problémy a je už fakt jedno, jestli jsou to deprese, úzkosti, fobie, je to nějaký stres, strach, prostě víc intenzivní, panické ataky, depersonalizace, derealizace, schizofrenie, bipolárky, ADHD, obsedantně kompulzivní porucha, poruchy osobnosti a další duševní psychické problémy, tak potom takový člověk může většinou, nebo dost často mívá problém s tím, že je tam nějaká zvýšená intenzita těch podnětů, to znamená reakce na ty podněty. To znamená, že nějaká situace, která člověka do jisté míry dřív stresovala jenom do nějaké té míry, nebo klasického člověka stresuje jenom do určité míry, tak takový člověk najednou ho ta situace bude stresovat několikanásobně více. Několikanásobně intenzivnější bude prožívat ten stres na tu konkrétní situaci, kterou dříve třeba zvládal úplně v pořádku, běžně. Protože proč? Protože ten nervový systém je přetížený, je zatížený, je tam nějaký vír, je tam nějaký zánět a ten nervový systém způsobuje, že vlastně přes něj vlastně, jo, samozřejmě, nervový systém je propojený s hormonální rovnováhou, to znamená s tím, jak fungují v našem těle hormony. S tím vůbec, jak se přináší určité signály, které právě jsou tím konkrétním problémem. Protože když přijde nějaký vnitřní nebo vnější podnět, signál, to znamená, může to být negativní myšlenka, může to být nějaká emoce, může to být nějaký vnější podnět, jako je třeba potom rozchod, vyhazov z práce, nevěra, nějaký konflikt ve vztazích, v rodině, v práci, nedostatek peněz, financí, nějaký další konflikt, tak nás to může do jisté míry o hodně více stresovat. To tělo vyplavuje v zvýšené míře adrenalin, kortizol a vůbec ten vliv toho těla je daleko intenzivnější, pro nás je to daleko více stresující. A tak samo to může být potom i ty negativní myšlenky, emoce, kdy třeba máme obsedantně kompulzivní poruchu a ty nutkavé, ty obsedantní myšlenky, které tam jsou, tak můžou být o hodně víc přestřelené, vyšší intenzita toho a díky tomu se toho potom nedokážeme zbavit. Protože chceme meditovat, chceme používat dechové techniky, relaxační metody, ale ono to nejde. Proč? Protože ta intenzita je tak vysoko, že se o to nedokážeme odprostit. A to je právě způsobené tím zatížením, přetížením toho nervového systému, který vlastně přenáší určité signály v našem těle. Jo? A tím potom vyvolává určité reakce našeho těla a hormonální rovnováhu na konkrétní podnět. Buď vnitřní, anebo vnější. A právě mnoho lidí si to neuvědomuje. Nějaká situace, která člověka do jisté míry stresuje, já nevím, na úrovni 5, tak jiného člověka může, když má tento problém, stresovat několikanásobně, dokonce až desetinásobně, to znamená 20x, 10x, 20x, 30x, až 30x více, může být z ní vystresovanější a prožívat intenzivněji a tím pádem způsobovat větší vyčerpání pro tělo. Protože ten stres tam bude, nebo ty hormony stresové se vyplavují, budou se vyplavovat rychleji, dlouhodoběji, častěji, ve větší míře a takový člověk potom samozřejmě bude víc náchylnější k tomu, aby se u něj zhoršil duševní stav.
rozjela se nějaká duševní psychická porucha, zhoršila se vlastně a vůbec jakoby nedokáže si s tím pracovat. Protože pokud budeme situace vnímat, negativní situace vnímat v nějaké té normě, kde jsme to naučeni vnímat, nebo kde to naše tělo dokonale zvládá a ty reakce pod kontrolou, tak tam už si s tím dokážeme poradit pomocí meditace, pomocí dechových technik, pomocí sportu, relaxace, poslouchání hudby a dalších možností, které každý samozřejmě volí, yoga, qigong a tak dále, které si každý volí podle toho, co mu funguje. Ale jakmile to je o hodně přestřelené, zintenzivněné, tak v tu chvíli už ty reakce vlastně nemáme pod kontrolou. Už to nejde tak jako velmi těžce a dokonce pokud je to hodně zintenzivněné, tak se s tím nedokážeme poradit ani meditací, ani dechovou technikou, ani relaxací, ani ničím jiným. Takže problém právě může být v tom, že je zatížený nervový systém. Proč je zatížený nervový systém? Samozřejmě můžou tam být různé viry, včetně potom samozřejmě taková borelioza, může být tak jeden z těchto virů, který napadá nervový systém a může ho zatěžovat. Můžou tam být další viry, můžou tam být další bakterie, můžou tam být další mikroby, které ho přetěžují, může tam být nějaký zánět. Potom už pak třeba častokrát to vede až k tomu, že tam je, že člověk vlastně si vytvoří nebo v těle vznikne roztroušená skleróza, autoimunitní onemocnění nervového systému a tak dále, potom samozřejmě to propojení s tím mozkem. Někdy to dojde až tak daleko, že vznikne Parkinsonova choroba, kdy vlastně problémy samozřejmě v oblasti mozku a v oblasti neuronů, nervových buněk a tak dále. Nervový systém je zatížený proto, protože zase pojďme se vrátit zpátky. Problém s propustným střevem. Když my vlastně se stravíme určitým způsobem, tak způsobujeme to, že v našem tlustém střevě je vlastně přemíra nějakých mikrobů, bakterií, virů, které by tam neměly co dělat, nebo které tam prakticky být nemají. My bychom ve svém tlustém střevě měli mít nějaký správný mikrobiom, to znamená správné pH, které by nemělo být překyselené, správně prostě vyčištěné střevní stěny, což potom prakticky, když člověk vlastně konzumuje přemíru mléčných výrobků například, tak tělo vytváří hleny, které samozřejmě nejdou jenom nahoru, kde chrchleme, soplíme a tak dále, ale ty hleny jdou i dolů. Což znamená, že potom můžu obalit střevní stěnu vlastně celokým takovým tím hrubým tvrdým hlenem, který se tam postupně usazuje a to zase způsobuje trošku jiné problémy. To zase způsobuje to, že se potom skrz tu střevní stěnu dostávají ani ty negativní nebo ty špatné viry, bakterie, mikroby, ale nedostávají se tam ani žádné živiny, minerály, vitaminy a člověk může jíst sebezdravěji a vlastně ve skutečnosti i podvyživený. To je zase trošku jiný problém, trošku jiného tématu. Ale pojďme se vrátit zpátky. Takže když takhle člověk se stravuje a nemá správnou nebo životosprávu správně, samozřejmě není to jenom o té stravě. Vliv má na to samozřejmě i stres. Pokud je člověk dlouhodobě ve stresu, tak to ovlivňuje trávicí systém, nervový systém, endokrinní systém, oběhový systém, ovlivňuje to úplně všechny systémy a všechny orgány a celé naše tělo. Vliv na to má samozřejmě i samotná imunita, která prostě kolikrát je potlačená. Nemáme dostatek pohybu, nemáme dostatek vitaminu D, nemáme dostatek pitného režimu, nemáme dostatek spánku a tak dále. Je to ovlivněné mnoha dalšími faktory, ale ta strava je na tom má ten největší vliv. A právě když se potom dostáváme do toho, že ten člověk vlastně v tom střevě má to špatné pH, má tam, není tam ten mikrobiom úplně správný, to znamená, nemá tam ty správné laktobacily a není tam správné pH, je to tam překyselené, to znamená, množí se tam ty nesprávné mikroby, bakterie, viry, které tam nemají co dělat a postupně pohlcují, zabijí vlastně a vytvoří tam to svoje prostředí, ve kterém se můžou množit, tak to způsobuje potom problém s propustným střevem, kdy to střevo vlastně najednou se ty membrány, ta střevní výstilka, ta stěna, začne postupně jakoby roztahovat a vzniknou tam určité takové skulinky. Laicky řečeno, velmi, aby to všichni pochopili tak laicky řečeno. To znamená, že potom vlastně dochází k nějakému rozevírání té střevní stěny, kde tam vznikají nějaké mezery a skrz ty mezery potom tyhle mikroby, víry a bakterie se dostávají potom do toho těla. A primárním cílem vždycky jdou do té krve, kde potom samozřejmě, když se dostávají do krve, tak nás můžou intoxikovat. Tam už potom samozřejmě imunita vytváří určité protilátky, které potom se snaží tyto protilátky tím ničit, ty mikroby, víry a bakterie. Jenomže problém, pokud to propustné střevo máme dlouhodoběji a máme ho více propustné, než by to bylo zdrávo, tak ta imunita nestačí vytvářet dostatek protilátek proti tolika vírům, bakteriím, proti takovému množství a proti takovým různým variacím, těm druhům, které tam jsou. A některé se prostě jednoduše dostávají do toho těla dál. Například do toho nervového systému, do mozku, dostávají se do kosti, tkání, dostávají se prostě dál a dál. Napadají některé orgány, jako třeba i štítná žláza a další.
A tím pádem vlastně to zatěžuje, vytváří to tam vlastně určité problémy, to tělo už není ve správné harmonii, ve správné rovnováze. Klíčem k tomu je zbavit se toho propustného střeva. Uzdravit to tělo, dát ho zase zpátky do pohody, zbavit se stresu, nastartovat správné trávení, zbavit se vlastně špatného mikrobiomu, obnovit tam to pH v tom těle, to znamená odkyselit nejenom celé tělo, ale i ten mikrobiom, aby byl správný, a nastartovat zpátky to správné trávení. Tím pak to zase není zatížené i tím pak nejsou zatížené játra, jakožto hlavní detoxikační orgán a tak dále, a tím potom se začne postupně uzdravovat, protože to tělo potom, když mu dáme ten prostor, tak ono už se dokáže vypořádat s tím, aby se tam postupně ta imunita, která zase je potřeba stimulovat i tu imunitu, a ta se dokáže vypořádat s tím, aby se zbavila těch mikrobů, virů a bakterií v tom nervovém systému, mozku, v těch orgánech, v kloubech, v kostech a dál a dále. A tím pádem se zase zpátky obnoví ten správný organismus. A tím se začneme uzdravovat. Jakmile se ulehčí nervovému systému, v tu chvíli najednou začne se snižovat intenzita toho, ta reakce na ty vjemy, jak prožíváme ty konkrétní vjemy vnitřní a vnější, to znamená negativní myšlenky, emoce vnější, jako je nějaký problém, rozchod, krize nějaká ve vztahu, v práci, konflikty a tak dále. A najednou ta intenzita se začne snižovat a my už potom dokážeme si s tím pracovat ve své vlastní mysli, těmi reakcemi, dechovými metodami, meditací, zpracovat si to v terapiích, zpracovat si to pomocí koučovacích metod a tak dále, pomocí různých nějakých alternativ a tak dále. Ale primárním problémem je snížit tu intenzitu, která je tam hodně vystupňovaná, a proto my ty třeba obsahné kompozitní myšlenky vnímáme tak intenzivně, že ať děláme, co děláme, tak vždycky nás dostanou. Že potom ty úzkosti, ta reakce, ten strach na nějaký ten konkrétní vjem, podnět, je tak moc přestřelená, že ta úzkost je tak intenzivní, až přichází v nějaké panické ataky a my si s tím nedokážeme poradit. A nebo potom v případě třeba depresi, deprese je trošku komplikovanější. U té deprese tam potom samozřejmě hrajou víc ještě, nebo do jisté míry další vedlejší faktory, které zase třeba nehrajou vliv u ostatních psychických duševních poruch. Takže to není úplně dobré asi tady zmiňovat. A nebo potom třeba u nějakých dalších hraničních poruch osobnosti a vůbec poruch osobnosti, bipolárek, ADHD a dalších problémů, tam to potom zase bývá úplně na stejném principu. Pokud tohle zvládneme, tak se dostáváme potom v tom těle do té harmonie. Pak už je na nás, aby jsme vytvořili tu harmonii v oblasti ještě těla, teda mysli a duše, a spojili to vlastně v té vzájemné harmonii, v té propojenosti jednoho s druhým, a aby jsme to řešili tím celostním přístupem. Proto jsem vytvořil online kurz zvaný Harmonie života. Odkaz najdeš v popisku pod tímto videem a v připomínkovém komentáři odkaz na tento online kurz, kde vlastně sdílím všechny zkušenosti, know-how, techniky, nástroje, uvědomění, které jsem kdy získal za svoji celostní koučovací terapeutickou praxi s lidmi, kterými prošlo pod ruky více než stovky lidí, klientů, kteří řešili duševní psychické problémy, ať už to byly deprese, úzkosti, ADHD, fobie, bipolárky, poruchy osobnosti a další psychické duševní poruchy. A zaměřujeme se tam nejenom na ten životní styl a tu stravu. Zaměřujeme se tam i na to, jak stimulovat mozek, jak změnit biochemii mozku, jak si během pár minut změnit náladu, jak změnit své myšlenky. Zaměřujeme se tam na to, jak ovládnout svou mysl, jak se zbavit a pracovat s negativními myšlenkami. To samé, jak se pracovat, zbavit se strachu, překonat strachy, jak vůbec pracovat s emocema, jak přeprogramovat podvědomí, jak se zbavit traumatu z minulosti, vnitřních traumatů, jak pracovat s nějakýma negativními situacemi z dětství, jak uzdravit svou vůbec minulost, jo, skrz vnitřního muže, vnitřní ženu, vnitřní dítě, odpuštění a další techniky terapeutické. Najdeš tam mnoho dalšího, jako je zaměření se na životní cíle, smysl života, jak si zpracovat konkrétní věci, které ti v životě, nebo problémy, překážky, které ti v životě brzdí, aby se posunul dál. Najdeš tam celou řadu dalších kapitol, technik, možností, které tě posunou v tom životě, a najdeš tu správnou cestu k tomu plnému uzdravení tím celostním přístupem. Tento kurz je právě inspirovaný mojí celostní koučovací terapeutickou praxi, takže tam sdílím svoje nejcennější informace, zkušenosti, které jsem získal, které jsou předmětem i různých studií, které praktikuju, vlastně, které dělám já, a různých spoluprácí s psychologi, s psychoterapeuty a doktory, kde vlastně zkoumáme a studujeme
to, jak je to do hloubky propojené, jaké jsou ty výsledky na těch klientech, na těch lidech, kteří se uzdravují, kterým se snižuje ta intenzita, kteří se najednou dostávají z životních krizí, z duševních psychických poruch, z fyzických problémů. Psychika se jim vlastně prakticky zlepšuje a uzdravují se, jsou šťastnější, jsou spokojenější a jejich kvalita života neustále roste. Tento online kurz Harmonie života není zaměřený jenom na to duševní zdraví, to primárně, ale pomůže ti to zlepšit kvalitu celého života. I toho fyzického zdraví, i vztahu, uzdravit minulost, sebevědomí, sebeláska, štěstí, spokojenost v životě, smysl života, takže čili potom práce, peníze a mnoho dalších oblastí, které jsou s tím velmi úzce propojené. V dalších videích na svém YouTube kanále Cesta relaxace se budu věnovat potom dalším oblastem toho duševního zdraví, kdy si rozebereme potom, jak se efektivně nebo proč se mnoho lidí nedokáže zbavit antidepresiv, proč i když dělají, co dělají, tak ty antidepresiva, i když vysazují, tak mají negativní vedlejší účinky. Zhoršuje se psychika, mají problémy se spánkem, mají problémy vlastně s psychikou, mají problémy s dalšími, s hormonální rovnovahou a tak dále. A rozebereme si další témata, potom jednotlivé samotné duševní poruchy, jako jsou deprese, úzkosti, fobie a další. A budeme se bavit o dalších důležitých tématech, které s tím velmi úzce souvisí. Takže budu se s tebou těšit u dalšího videa. Nezapomeň odběr našeho YouTube kanálu Cesta za snem a i zvoneček, aby ti neuteklo žádné naše nové video.